Protože uděláme už první disciplínu Ironmana, máme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm účastníků a potřebuju tím pádem osm počítajících, uděláme kliky. Asi jsem to trefil. Tak pojďme někde, pojďme tady do prostředí. Co? Dynamický. Já jsem se lekl, že řekneš dětský. Jako. Dynamické, ty stlesnutí myslel asi. Dětský nebo jo. Ženský. Vemte si každý někoho, ať si ho spočítáte. Je to vyloženě vlastně to na počet kliků. Jo, to znamená, není to na čas. Ale klidně ti to upočet, já. Tak jako každý. Všichni na ty zlehy jako první a... Tak pojďte nějak, jakoby tak, když vlastně každý má svého počítajícího, tak to je jedno. Dobře, super. Počítej tady koho jiného taky. Dobře, nebudu tady, já budu koukat jinam úplně. 10, 20. Pojď, Vicky, jo, jsem, aha, ty cvičíš, promiň. Když normálně kolena na zemi. A jenom ti do toho. Takže počkat. Václave, hraješ taky s nima? Ironman? Bude se klikovat. No ne. Takže, počkat, já nemůžu to už. Já už taky ne. Ne. Jsem o ortézu. Já to nesmím. Jo. Jo, takhle. Co, Ironmana? Jo, takhle, ježišmarja. No, super. A potřebuje ještě vlastně jo, tři kluky spočítat. Jedno z těch kluků. Taky, jestli jednoho a Vášku spočítáš třetího. Co? Cože mám udělat? Jenom počítat. Počítat. No. A on má kýlu, nemůže. Počítat může. Dobře, tak jo, tak jo. Pohrabej zákulisí, co? Tak. Nepočítáme ani necvičíme. Budeme pozbuzovat. Ano, odpolední trénink pondělí začíná právě teď těžkou disciplínou. Ne, je to jako začneme a prostě klikujeme a kdo odpadne, tak prostě si jenom zapamatujete počet kliků a pak mi to nahlásíte postupně. Vydá signál, ano nějaký. Tak, samozřejmě předpokládá se, že se to neudělá jako nějaké, že se to ošidí všechno, jo? Že to budou... Já furt uvážu ty dynamicky, jako co to jako... Stlesknutí, ne? Ne, no. Čili... To možná zkoušej někde jinde, to dynamicky. Prý, byla tady připomínka, že prý po 22. hodině je ty dynamicky. Jo, Vašek to vymyslel. Zatím to je veselé docela disciplína. Tak nějak jako, můžou být méně dynamický, ale rozdílnější teda, jo? Dobrý, tak pojďme. Zalehneme, ale ne tak, jak vykýláš a už nejde moc, jak to bude. Na počet. To znamená, můžeš klikovat klidně celý trénink. Tak dobré, tak. Jsme připraveni všichni? Takže jedem! Jeden, dva, tři, tady už je dobojován, jo, u trenéru. Měli by to napisit, na nějaký signál, víš, prostě, a dva, tři. To je ten jedna. Takže máme Marek Novák 43, ty jsi říkal kolik? 32. Viktorka 32.
Super, narval si do pěti. Tak, takže jdeme na to. Zase nějak, zkusme se teď zase ještě rozhodnit ten druhý trénink.